Dobrý den. Guten Tag. Jo. Hustý, vej. Hustý. Čau lidi. Speciál nebude. Nemám čas. Já taky ne. Mám mladýho. Tady mám kocoura. Stromeček. Poctivě koupený. Upozorňuji. Pro rejpaly. Spinka. Už ne. Jo, není na to, když se koupí strom na míru. To je nějaký osekávání, ořezávání, ale kurva píchavá. Co to mám, tyjo? Co? Já myslel, že nerozezná jenom auto, ale že nerozezná místo řidiče od spolujezdce, to je docela vrchol. Já nevím, jestli jsem schopná řídit. Já jdu z druhý strejk a to ale přijde mi to divný. Ty vidíš to jednou, točíš auto, ty jo, a jel to. Dobrý, ne? Ne. Tři, kočoure. Taková špička je zase nepovedená. O, tuhle to ufiknem. A navlečem jí na tohle. Ne. Jsou kleště, vole. Tak a já jdu dělat poštu, já jdu dělat pošťáka, ty to nechceš? Nechci. Taky krásný zprávy, vole. Takže se jdeme projít, rozneseme lidem nějaký zprávy ze světa, z domova, já nevím. A jinak tady máme krásně. Já vám musím něčemu přiznat, já jsem včera normálně naboural Robinovi Subaru, tyjo. A ženě Opla. A to nevím, jestli tohle to je ono. Aj. Ten mi dá. Ty vole, mi se asi zamlžela čočka z toho. Ne. Robin dělá pořádek, nebudeme ho rušit. Vždycky mi chybí tak jedna místnost, ty vole. Přistavíme. Ohoj, synu. Ahoj. Cítím lepidlo. Jdi do háje, Maxi. Mazej, jdi. Fakt ne. Kuci. Teda nevím, kdo vymyslel, že jsou Vánoce a toho svátky klidu, jako. Jsem se od rána zastavil. Maxi, mazej, jdi do háje, padej ven, padej. Tady máš co dělat, ven, za vrata. Mazej, jak se chrání? To se vůbec opíráš o mě, vole. Chrání se tebe, no. To si myslíš, že... Nevím. Co nevíš? Vypadni, než se naseru. Nečum. Ven. To je slušně vychovalej pes. A ven, vol. Kurňa, ještě poslední detaily. A pak přijde Ježíšek. Hrávku náš. V garáži spíš, stůj při nás, až přijde čas. Juhu! Nyní je to přelez, přeskoč, nepodlez. Jo, pojď. No, nahoru. No, pojď.
Ty vole, línějšího kocoura jsem neviděl. Prosím, pane. Ach jo. Vy jste všichni nějaký mentálové dneska. No co? Kudeš? Srovnej to nějakhle, ty vole. Ale ta špička je tragická. Myslím tu špičku. Tady to ale by se mělo ustříhat, že jo, ty čtyři. Ne. Jo. Ne. To špička je akorát, nebo jí vyzvedí. Špička bych ti tak nahoru a měl, no, no tak, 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 tak. Tak ji vycpi něčím. To je ještě lepší. Tak něco pory, já to nafákám a ty jo. Čekaj. Lejba. Lejba, první se dává, co? Co? Světýlka. Tak vole, tady vyndává všechno ostatní, do prdele. Ale Světýlka jsou za tebou, ty já je hledám. Tak jo. Pán Čepo, když voltový strojek a zjistí, že máš Světýlka, tak zjistí, že to je celý špatně. Pak by tě parohy, vole. Tak dneska tohle jsou mamety. Pobíjáčku, to jsou mamety. Hele, tady mám čtyři, už mám tři hlášky. Vánoční idylka krásná se vzdála, v cestě mi bohužel hospodka stála. Ježíšek se ožral v baru, střelil soba, koupil Subaru. Mám ho mašličky a to jsou zase nějak se jmenuje. Lamety. Lamety. Limetku. Limetky. Limetku si chtěl do toho, ne? Tady. No. Spadla ozdoba mě. Je to o tobě. Ježíš, co to špička zase, já už tam nejdu. Fajt večer. Tabíko. Máš jenom jednu? Prskavka. Prská. Se prco vidíš v ohně svého Silvestru. Já bych to mě napadlo natočit ty skytu sničky. Sam jdu do whisky? Jo, skytu sničky. Asi je to na každé. Sam jdu do whisky by taky šlo. A kdo se vleze do skřínky?